Daniel Ferenc! Já jsem Rom a jsem na to hrdej. Nestydím se za to. Naučil mě to můj táta, který vždycky na to byl hrdej. Říkal mi, že to je jediná cesta, jak vlastně bojovat proti rasistickým předsudkům a xenofobním kecům. Teď je v base. Ale ne proto, že je cigán, jo. Prodával drogy, ale fakt hodně. A byl trošku z mafie a já jsem byl jako malý hrozně naivní a debilní dítě, protože mě nakecali, že má stavební firmu, já tomu věřil kam prostě. A nebylo mi třeba divný, že mám různorodý strejdy z celého světa prostě, jakoby, že mám Bekyho z Albánie a Vasila z Ruska a Giovanniho ze Sicílie. Jsem říkal, a to jsou všechno zedníci, tati? Jo, všechno zedníci. Jako malý jsem miloval Jamese Bonda, koukal jsem na jeho filmy a James Bond v jedné scéně přišel do nějakého bytu, zabil tam asi 1050 frajerů a pak tam klepal všude po bytě a něco hledal a klepal do dlaždiček. A jedna z nich byla dutá. Tak do toho dal pěstí a něco z toho tenkrát vyndal. Jako malý jsem si hrál na Bonda a chodil po bytě a klepal do dlaždiček. Najednou byla jedna dutá. Tak jsem jí otevřel a teď jsem tam prostě našel hromadu peněz, prostě pistole, falešní pasy a hromadu nějakého divného bílého prášku. A v tu chvíli mi to prostě docvaklo všechno, že jo. Můj táta byl kurva tajný agent, to bylo tak očividný prostě v tu chvíli, to bylo úplně jasný, prostě cigánská 007, prostě to bylo tak jasný. Nebylo by to super, kdyby byl cigán tajný agent? Tajnou základnu by měl na pracáku prostě. Jezdil by starým červeným Mercedesem s tím růžencem prostě na tom zrcátku. Do Casino Royale by přišel v teplákách prostě. Dobrý den, vidíte v Casino Royale. Serus, more! By si tam sedl a oči bych somroval cigára. Tomu krupiérovi by vzal karty a začal by tam všem věštit budoucnost prostě. Se zločinem by bojoval tak, že by z těch velkých strojů na zničení světa ukradl všechny měděné součástky prostě. Šroubky. Tyjo, proč ten New York ještě nevybouchl do povětří, tyjo? Ty vole, kde jsou matice, ty vole? Tady byl agent Degeš, tyjo. A lidi by ho milovali, ne? Úplně by byl superhrdina prostě. O, agente Degeši, jak sám jenom odděčíme. Větší přídavky na děti, more miny, ne? Můj táta byl kriminálník, já to nevěděl. A těch náznaků tam bylo hodně, jako. Já jsem byl fakt debil prostě. Jednou jsme byli na výletě celá rodina a vrátili jsme se. A náš byt byl vykradený. Vybílený. A to je ironie. A protože nás vykradli, všechno vzali tenkrát, všechno nám vzali, já jsem z toho byl hrozně nešťastný, byl mi asi, nevím, 10 let a já jsem mě to fakt vzalo prostě, tata říkal, neboj, já se o to postarám prostě. Asi za týden jsem jel v autě s mým tátou a s mýma mezinárodníma strejdama a ptal jsem se tady, kam jedeme. A tata říkal, do lesa. A říkám, co v lese? Jdeme na houby. A říkám, docela partička na houby, ty vole. Každopádně jsme přijeli do toho lesa. Šli jsme ke kufru a táta otevřel kufr a tam byl normálně svázaný Degeš. Prostě s roubíkem v puse. A já jsem byl malý kluk, já jsem to byl totálně vyděšený, prostě co to tady kurva se děje, ty vole, prostě jakoby. A táta říká, to je ten hajzl, co nás vykrad. Flusni na něj. Říkám, to by asi jeblo, ne, úplně, prostě. Já jsem byl malý, prostě, a měl strach, jakoby, a teď táta, to je ten hajzl, co nás jako vykrad, flusni na něj. A já říkám, ne. A teď prostě můj táta se mnou furt vytahoval, takže teď jako bys mě chtěl dělat takový toho drsňáka a teď ty strejdové si toho všimli a hele, Arnošte, ten tvůj kluk je nějaký posranej, ne, ty vole. A táta, drž hubu, není posranej, on se akorát připravuje ten gemr, mora, až to na něj hodíš, jak na očky, to bude bomba, počkej si na to prostě. A to, dělej, flusni na něj, nestrapni mě tady, nestrapni mě. A já byl tak posranej a tak vyděšený a tak nervózní prostě, že teď jsem fakt neviděl, prostě, co mám dělat, flusnout na něj, neflusnout, flusnout. A místo, abych na něj flusnul, tak jsem ho celýho poblil prostě. A to bylo nejtrapnější ticho asi na celém světě. Všichni jenom koukali, co to kurva? I ten Degeš v tom kufru byl překvapený. Hm? Všichni na mě koukali, prostě viděl, co se děje. A můj táta zachránil situaci prostě. To je můj kluk, vidíte, vidíte? Mohl na něj flusnout, dek, ale co udělal? Rovnou ho zeblil, ty vole. Proč vy nejste tak iniciativní jako můj kluk? A všichni jako, ty vole,
Takže v 10 letech jsem byl přijat do gengu. Měl jsem jenom mafiánskou přezdívku. Někdo byl Johnny Pelikán, někdo byl Tony Účetní a mě říkali Jimmy Blitkař. Když někdo dlužil prachy, tak mě zavolali a ozeblil. Děkuju, byli jste super.